dělat? Jak to, že nestojíš? Já nestojím, já kleču. Vy jste tak malý, že já musím klečet, abych byl zároveň s váma. A plavte! No, to se chytej. Jak máme plavat. No, plav. Pojedu! Tak si stoupni. Jak máme plavat, jak nás plavat, volno neplavte. Dobrý. Ty jenom medvěde. Medvěde, to nikdy houby vymyslel. Je lehoučkej. Dáme si ho posaď. No, jasně. Dáme na, vylez na mě. Dáme na, neboj se, vůbec se neboj. Já to na mě navšeja. Dáme na si ho posaď, už je nohama na. Půjde nahoru ještě. No, neboj se, neboj se, neboj se. Neboj. Pojďte k molu. Jo, slez. Slez, Denisku. Neboj se. Drží se. Dobrý, dobrý. Jak malu, ať můžu. Ano. Vystoupit. Vystupuj, přeze mě vystupuj. Já jsem schody. Doprava, doprava. Ještě navigace. Druhá noha. A je to. Dobrý, už jste se stopnul, jo, teďko?